Touha stát se Indián. Kdyby tak byl člověk Indián, vždy pohotový a předkloněn ve vzduchu na bádícím koni, stále znovu by se zachvíval krátkými otřesy země, až by pak nechal ostruhy ostruhami, nebo žádné ostruhy nejsou, až by pak odhodil úzdu, nebo žádná úzda není, a země jak hladce vysečenou step by před sebou už skoro neviděl, již bez koňské šíje a hlavy.